Vážení maškarádi, budeme pomalu řadit průvod. V čele pojedou páni policisti, kteří nás provedou městem. Za nima pojede muzika na autě. Pánové místostarostové s koňma, a vás bych všechny poprosil, abyste pamatovali na to, že až průvod, a držte se prosím pohromadě, neroztahujme ho zbytečně, až se průvod přihrne na náměstí, tak všichni projdeme přes pódium. To znamená, stejně jako v průvodu, když někoho uvidíte u chodníku, tak mu můžete mávat. Možná jsou tam někteří vaši, ať už rodiče nebo prarodiče, ale hlavně na tom pódiu je to tak, že všichni si vás chtějí prohlídnout. Tak až budete na pódiu, tam bude stát policajt. Jste měli obejít toho policajta a po celé třetí straně toho pódia a zamávat, podívat se, uklonit. Někdo máte nějakou ceduli, můžete jí ukázat všem divákům, případně udělat cokoliv, co patří té vaší masce. A my si diváci, kteří budou na náměstí, tak si vás mohli pěkně vykoukat. Je asi za 5 minut půl. Půl budeme vycházet. Takže krávo, běž! A věřím, že si vlastní masovku přijete a že se budeme jako průvod všichni pohromadě. Tak ahoj! Thank you.
byla máma. Pan vlak s koňmi veze oba pelřimovské místostarosty, za nimi božáci na tom rozevlátém autě a pak už další a další masky. Mimochodem, kdože to chodil v čele toho průvodu? V čele průvodu, a to bývala velká tradice, chodil samozřejmě masopust. To byl tedy někdo, kdo byl přestrojený za takového potrhaného, trošičku zvláštního člověka, jakési individuum, které dělalo tu největší nepletu. Ale to bylo jenom někdo. Jinde to bylo zase tak, že v čele průvodu chodil medvěd. Medvěd to byl symbol plodnosti a s medvědem si chtěla zatančit každá hospodyně. Protože medvěd to nebyla masta, jako je to dneska. To znamená něco, co se dá koupit, nebo že by to byl nějaký kožík, nebo něco takového. Vůbec. Medvěd byl člověk, který byl oblečen do rakoviny a kousíček té medvědí kůže, tedy té rakoviny, tak to byla trofej, kterou chtěl každý do svého hospodářství získat, protože, jak jsem říkal, medvěd jakožto symbol plodnosti roznášel tu plodnost nejen po domě, nejen mezi lidmi, nejen mezi hospodářskými zvířaty, ale i do polí. To znamená, že každá hospodyně, která si skočila a vám na mysli zatančila s nějakou která si zatančila s nějakou tou maskou, tak se snažila z toho medvěda získat především kousek té hrachoviny. Protože ta se potom zapichovala do polí,
ta se potom dávala k těm slepicím do hnízda. Ta se dávala ke kačenám, husám, aby hodně plodili a aby té drůbeže bylo příští rok co nejvíce, aby pole hodně plodilo a aby vlastně bylo v tom hospodářství dobře. Tak já poprosím všechny masky, tak jak jsme domluveni, aby přišli z téhle strany k pódiu, budeme procházet přes celé jeviště, abyste si mohli vy diváci prohlédnout úplně všechny masky, protože někteří tam máte své děti, své vnuky, někteří jste prostě jenom zvědaví. Jsme rádi, že tady máme nejen dětka s bábou a kozla tamhle stračenu, ale že tady máme také krásné veliké masky, jako je prase a koza a já nevím, co ještě všechno ze statku u zvířátek. To jsou vaši kamarádi, kteří kromě jiného provozují dětské centrum Kroužek. A oni vás přišli, teď procházejí tady před pódiem, potěšit svými maskami, jako je tady ta husa, která nese to spící dítě na svém těle. Tak děkujeme za vaši účast, děkujeme také pelřimovským školám. Děkujeme opici a policii České republiky, vlastně SMBákům v tomto případě. Tak a můžeme, pojďme. Tak přilétá nějaký hmyz. Tak pozor, je zde tanec. Smuteční tóny a tlačenka je zde. Zprovodíme teď to obžerství
sprovodíme ze světa to, co z nás udělal ten blahobyt. A naposled si ještě dáme do nosu a poté nastane doba půstu. Takhle možná nějak by to mělo znít. A nebo to zní teď. Tak mi dovolte, abych vám ukázal člověka, který to spunktoval. Tohle je pan Zdeněk Prokeš, řezník. Ale současně autor tady tohle z toho monstra, kolik to má? No, necelých 5 metrů. 5 metrů je pěkná dílka a kdybychom měli říct nějakou tu tradiční recepturu, co všechno tam je? No, je tam něco. No tak trošku masa tam je, nějaká voda, nějaký kořín, trošku kůží, aby to drželo, sám nevohýbala moc. A je to dobrý na klouby, že jo? No ježíš. Tak budeme se těšit. Já vím, že pro tyhle dobroty si k vám lidi chodí rádi, tak teď trošku jakoby dárek pro všechny. Takže budeme krájet. Mimochodem, jaký je váš vztah k masopustu? Hezké. To bych tady nebyl. Já si myslím.